děje. Mafaka. Všetci za jedného, jak jeden za všetci, jak 350 variorů, tak kde si nebojím, já se nebojím, ne, já nemusím, jsem zlej syn, jsem zlej syn, vypleju se, pak to do kontejneru vyklopím, hlavu zaklopím, jsem vízle, fuj, provokujeme pízle, těžko to schrnu jednou písní. Jeden pízl, jmenuje se Vášek, má dost vašich tršek. Jdu pryč od týhle krízy, tohle je zatím jenom briefing, jak big, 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 big. Necestuju, zatím to neumím, až se to naučím, tak vás tím fakt poučím. Zaručím se za ruku, chytnu, bejvalka jede v rytmu. My jsem zmrt, udělám větší diagonalu, než ty s tvým řvem, přes celý město mám v píči, mám v píči. Mrt jsem zmrt. Ja. A se mnou Epoch 27, tuš žitelské, ski, alpiny, ja. Mit.